Játra představují jeden z nejvíce přehlížených a zároveň nejdůležitějších orgánů v lidském těle. Většina lidí věnuje pozornost stavu svých jater pouze v případech nadměrné konzumace alkoholu, tento orgán však funguje jako tichý a vytrvalý správce, který v pozadí neustále odstraňuje biologický odpad bez jakýchkoliv stížností. Pochopení fungování lidského těla odhaluje, že játra nejsou pouhou skládkou toxinů, ale mistrovským filtračním systémem a centrální jednotkou metabolismu. Jakmile tento systém začne stagnovat, dochází k narušení rovnováhy celého organismu. Převládající názor, že absence alkoholu zaručuje zdravá játra, je nebezpečným omylem moderní doby. Skutečnost ukazuje, že mnoho jedinců nevědomky poškozuje svůj nejdůležitější orgán přímo u jídelního stolu. Výrobky, které jsou v obchodních řetězcích často prezentovány jako lehké nebo zdravé, mohou být ve skutečnosti hlavními viníky. Takzvané nealkoholické stukovatění jater se dnes stává mnohem závažnějším zdravotním problémem než klasická konzumace piva. Nevědomé zpomalování metabolismu vede k úbytku energie a neschopnosti redukovat nadbytečnou tělesnou hmotnost. Identifikace skrytých faktorů, které játra paralyzují, poskytuje zásadní výhodu v péči o dlouhodobé zdraví. Existuje 5 hlavních mechanismů a potravin, které postupně vyřazují játra z provozu a brání jejich přirozené regeneraci. Prvním a nejzávažnějším faktorem je masivní přetížení organismu fruktózou neboli ovocným cukrem. Vědecké studie z roku 2009 potvrzují, že fruktóza stimuluje proces zvaný novolipogeneze. Tento proces lze přirovnat k biologickému stroji v játrech, který přeměňuje cukr přímo na čistý tuk. Při nadměrném příjmu fruktózy pracuje tento mechanismus na absolutní maximum. Metabolismus běžné glukózy, tedy hroznového cukru, je distribuován po celém těle jako energie pro svaly a mozek. Fruktóza má však exkluzivní přístup přímo do jater, protože žádný jiný orgán ji nedokáže efektivně využít. Velké množství fruktózy ignoruje regulační mechanismy, které za normálních okolností zastavují příjem cukru při jeho nadbytku. Játra jsou nucena fruktózu okamžitě zpracovat, což vede k extrémnímu energetickému výdeji jaterních buněk. Během tohoto intenzivního procesu vzniká jako vedlejší produkt velké množství kyseliny močové. Organismus vyhodnotí tento stav jako krizovou situaci a začne překotně ukládat cukr do tukových zásob. Tuk je buď uvolňován do krevního oběhu, nebo se hromadí přímo v jaterní tkáni, čímž vzniká stukovatění. Vzniklá kyselina močová navíc způsobuje oxidativní stres, který lze přirovnat k vnitřní korozi buněk. Malé energetické centrály v jaterních buňkách selhávají pod tlakem nadměrné pracovní zátěže. Původně měkká jaterní tkáň se v důsledku zánětu může postupem času změnit v jizevnatou tkáň. Fruktóza je dnes všudy přítomná, tvoří polovinu běžného stolního cukru a nachází se i v přirozeném ovoci. Ovoce však obsahuje vlákninu, která funguje jako přirozený filtr a zpomaluje vstřebávání cukru do systému. Skutečným nebezpečím je skrytá fruktóza v průmyslově zpracovaných potravinách, kde se vyskytuje ve formě syrupu. Druhým kritickým faktorem jsou slazené nápoje, které představují hlavní zdroj této nekontrolované cukrové vlny. Konzumace běžné limonády zaplavuje játra obrovským množstvím cukru během několika málo minut. Tento proces je pro játra stejně devastující jako pokus o zalévání pokojové rostliny pomocí hasičské hadice. Rychlost přísunu energie je mnohem vyšší, než na co je lidský trávicí systém evolučně nastaven. Dalším problémem tekutých kalorií je absence signálu nasycení v lidském mozku. Zatímco pevná strava aktivuje senzory plnosti žaludku, tekutý cukr tyto mechanismy zcela obchází. Mozek neregistruje energetický příjem z nápojů, což vede k následné konzumaci dalšího jídla a nadměrnému kalorickému přebytku. Studie prokazují přímou souvislost mezi konzumací sladkých nápojů a poškozením jaterních buněk. Toto riziko se vztahuje i na ovocné šťávy, které byly zbaveny prospěšné vlákniny, a také na energetické nápoje. Vysoká hladina inzulínu po těchto nápojích nedodává tělu žádné stavební látky, pouze prázdnou energii. Játra se tak dostávají do stavu permanentního stresu, kdy musí neustále balit nadbytečnou energii do tukových balíčků. Třetím faktorem, který bývá často maskován jako zdravá alternativa, jsou skryté sacharidy a modifikované škroby. Nadměrná konzumace těchto látek vede k rychlému stukovatění jater bez ohledu na celkový objem stravy. Různé druhy živin lze přirovnat k palivu, kde zdravé tuky jsou stabilní dřevo a modifikované škroby rychle hořlavý papír. Nárazový přísun levných sacharidů způsobuje přehřátí metabolického systému a blokuje přirozené spalování tuků. Tyto látky se nacházejí v hotových salátových dresincích, kečupech bez cukru i v moderních proteinových pudincích. Trvalý nadbytek cukru v krvi vyvolává agresivní chemickou reakci s tělesnými proteiny zvanou glykace.
Tento proces lze přirovnat ke karamelizaci cukru na pánvi, kdy tkáně tuhnou a stávají se nepružnými, vzniklé škodlivé látky působí na jaterní buňky a cévy mechanicky. Jako brusný papír játra, která nejsou schopna tak rychlou energii zpracovat, ji transformují přímo do vnitřního tuku, nahrazení těchto průmyslových přísad čerstvými potravinami a stabilními tuky. Jako je olivový olej nebo máslo, je klíčové. Čtvrtým faktorem je načasování stravy, konkrétně pozdní večerní nebo noční jídla. Játra pracují v rytmu, který je řízen vnitřními biologickými hodinami organismu. Během dne je jaterní tkáň nastavena na příjem živin, jejich třídění a distribuci energie. V noci se játra přepínají do režimu čištění, opravy poškození a detoxikace celého systému. Konzumace těžkého jídla v noci přerušuje tyto regenerační procesy a nutí játra k neefektivní práci. Noční směna pracovníků v játrech není připravena na zpracování surovin, což vede k jejich přímému ukládání do skladu tuku. Výzkumy potvrzují, že konzumace kalorií ve večerních hodinách zvyšuje množství jaterního tuku více než stejné jídlo v poledne. Omezení příjmu stravy na časové okno 10 až 12 hodin denně umožňuje játům dokončit úklidové procesy. Pátým a velmi nenápadným faktorem je chronické přejídání, i když jde jen o malé množství nadbytku. Postupné hromadění energie, kterou tělo nestihne spotřebovat, vede k zaplnění všech dostupných kapacit. Játra fungují jako nouzový sklad energie, ale při dlouhodobém přebytku se mění v přeplněnou odkládací místnost. I drobný denní nadbytek kalorií, například v podobě jedné sladké kávy, se v průběhu let sčítá. Jakmile se játra naplní tukem, jejich vnitřní mechanismy přestanou správně fungovat, což vede k zánětu. Tento proces je zrádný v tom, že nevyžaduje nárazové přejídání, ale probíhá plíživě a nepozorovaně. Zvětšující se obvod pasu je téměř vždy indikátorem toho, že dochází k objemovým změnám i v jaterní tkáni. Dobrou zprávou však zůstává, že poškození jater není nevratným procesem. Redukce hmotnosti o pouhých 5 až 10% dokáže spustit masivní odbourávání jaterního tuku. Jaterní tkáň má schopnost se při správných podmínkách velmi rychle zregenerovat a zbavit se zánětlivých ložisek. Kombinace omezení slazených nápojů, snížení příjmu sacharidů a dodržování pauz mezi jídly přináší okamžité výsledky. Většina faktorů ničících játra je v dnešní společnosti považována za naprosto běžnou součást životního stylu. Společenská akceptace nezdravých návyků však neznamená, že jsou tyto návyky pro lidské tělo bezpečné. Každý jednotlivec má přímou kontrolu nad tím, jaké suroviny svému tělu dodává a kdy je konzumuje. Játra jsou tichým orgánem, který nekomunikuje bolestí, ale jeho selhávání se projevuje chronickou únavou. Začít s ochranou jater je nezbytné i ve chvíli, kdy se člověk cítí být v dobré fyzické kondici. Schopnost jater regenerovat se a hojit vlastní tkáň je jednou z nejúžasnějších vlastností lidského těla. Stačí přestat játra každodenně zatěžovat nevhodnými potravinami a dopřát jim prostor pro přirozenou obnovu. Skuteční nepřátelé jater nejsou exotické jedy, ale drobné každodenní návyky, které se zdají být neškodné. Pomoc vnitřnímu čistícímu týmu v játrech je nejlepší investicí do budoucího zdraví a vitality. Podle názoru editora je alarmující, jak hluboko do naší kultury pronikla normalizace potravin, které jsou pro náš hlavní metabolický orgán fakticky toxické. Moderní společnost se nachází v pasti mezi agresivním marketingem potravinářského průmyslu a biologickými limity lidského organismu, které se za tisíce let nezměnily. Klíčem k nápravě není jen individuální disciplína, ale především hluboké pochopení biochemických procesů, které se v našem těle odehrávají po každém doušku slazeného nápoje. Zdraví jater by mělo být vnímáno jako základní pilíř prevence, protože bez funkční filtrace a energetické správy jater je jakákoliv jiná snaha o zdravý životní styl odsouzena k neúspěchu.